Při upomyslenou mikrofonu vítáme náhradního kapitána Standu Hamzu, který se vrátil po dlouhém zranění do základní sestavy. Standu, jak jsi se dneska cítil, jak jsi zhodnotil zápas? Já jsem se cítil dobře, sice málo naběháno, dneska to bylo hlavně o soubojích těžkých a zápas se asi určitě nelíbil, protože to bylo celý jenom nakopávaný o vyhraných hlavách a my jsme naštěstí dali toho prvního góla, který je takový, že se člověk uklidní, ale spíš to bylo celý... Johnny je krásný. Spíš to bylo celý v obojovnosti dneska, ten zápas určitě nebyl pro lidi. A můžeš nám ještě říct, proč jsi byl zraněný? Proč jsi dlouho nenastupoval za Lukavec? No, trošku při domácích pracích se mi stal úraz těžký. Asi bych to možná ani nemusel říkat, aby to soupeři nevěděli, kam mě mají kopat. Dobrý, no. Děkujeme za rozhovor. Ne, počkej, já bych chtěl ještě poděkovat svojí mámě, svojí manželce, Natálce, já vám všem děkuji. Že ses tak zase uzdravil. Dobře, tak už si dnešní výkopnou a ahoj. Jo, čau. Tak Oldo výhra 1-0 na Duby, 10 bodů. Jak jsi spokojený se hrou, jak jsi zatím spokojený s průběhem sezóny? Tak když to jmenu od konce, tak s průběhem sezóny jsem zatím spokojený. Ztratili jsme body podle mýho doma s Rovným, kde to byl vítězný zápas, ale jste odputně bránili, jsme měli výraznou převahu. Prohráli jsme teda v Černivě. Ale tam, když to byla složená porážka, i ten zápas se mi ale líbil, tam jsme makali. Dneska 3 body, ale předvedená hra byla darebná, ale přistoupili jsme, bych řekl, tomu zodpovědně, že na to, jak se nedařilo, tak o to více muselo bojovat a někteří hráči podali nadstandardní výkon v té bojovnosti. Chtěl bych říct, zejména zmínit Standu, Hamzu, Mišáka a Láďu Mandu. Chyběl kapitán Orem, jak se projevila jeho absence? Já bych řekl, že výrazně se nedovedeme uvědomit, když hraje, jaký by to bylo, kdyby nehrál. A dneska to bylo vidět, že on spoustu míčů dokáže získat v tom středu pole. Díky tomu jdeme do nějakého přečíslení. A i těžký balony, dá se mu neustále nahrát. A on ty těžký balony před nebezpečných prostorech, před našim pokutovým územím, u liney dokáže udržet a přesně to rozdát a myslím, že to byla dost citelná absence. Dobře, děkuji za rozhovor. Zač.